Můžu teda hodit první Já otázku, se začnu smát, ty vole, hned taky první. jo? Proč? Tady nebude nic k smíchu. Tohle má být vzdělávací. Prostě serious. Řekni nám svoje know-how. Vzal bych to tady od té otázky. Řekl bych, že na své pozici, což je samozřejmě krajní záložník, využíváš spíše rychlost nebo techniku s míčem? Jaký jsi typ hráče? Tak vlastně, když jsem byl mladý, tak jsem šel hodně na balon. Vyhledal jsem tyhle ty situace jeden na jednoho, anebo jsem úplně rychlej. No a postupem času, prostě jak jsem byl starší a starší, možná i fyzicky výkonnější, tak vlastně jsem pracoval i na rychlosti a na těch atletických věcech. A díky tomu jsem se stal rychlejším a díky tomu vlastně, než abych každý balon hledal do nohy, tak jsem třeba hledal i náběhy za obranu. Takže co se týče teď jako v 25 letech, tak určitě ten rychlejší a dynamičtější hráč. Kolika jsi řešil, nebo v kolika letech jsi řešil tady tu atletickou přípravu, případně když jsi na sobě jakoby nějakým způsobem začal pracovat? Ale začal jsem na sobě fakt pracovat v nějakých 15-16 letech. Vlastně do té doby jsem ten fotbal hrál tak nějak jako všichni, že prostě možná jednou budu hrát tam někde. No a potom přišly nějaký tyhle ty prvotní problémy, že jo, dostáváš se do puberty a začneš dělat nějaký tyhle ty kraviny po ulicích a tyhle ty věci, každý jsme si tím asi prošli. No a potom jsem dostal prostě ode všech facky, jak od policajtů, od rodičů, tak prostě od kamarádů, trenérů. No a od té doby mi prostě pinklo v hlavě, hele, tady jako asi na sobě musíš začít nějakým způsobem pracovat. A od té doby jako od 16 let třeba do 18 jsem fakt jako každý den třeba vstal v 6 hodin, šel jsem na první trénink. Škola, druhý trénink a v 8 hodin jsem přijel domů, no, takže od těch 16 letech jsem fakt jel bomby. Co se týká nějaký teda tý přípravy, ať už to teda bylo třeba v posilovně, nebo třeba jestli tam byla i nějaká ta mentální příprava, tak to jsi si všechno hledal sám, ať už třeba na internetu, nebo nějaký zdroje třeba z YouTube a podobně, nebo jsi měl nějaký lidi kolem sebe, se kterým asi pracoval, ať už je to kondiční trenér, nebo právě ten mentální coach, nebo někdo třeba, kdo tě připravoval na tu rychlost a podobně. Ale tak vlastně, když jsem ještě hrál ve Slávě, tak tam nebyly úplně tyhle ty možnosti nějakých atletických trenérů a mentálních coachů, tam vlastně ten budget úplně u Slávy nebyl takový, že jo, ještě, že tam nebyli Číňani a fakt to bylo omezený, takže tam jsem spolupracoval spíš s nějakýma trenérama, který nabízeli možnost individuálního tréninku, ale tam se týkalo vyloženě nějaký technický přípravy za zakončení a těch věcí a úplně ne těch kondičních věcí, jo. Takže to jsem si spíš hledal sám, ale zase bylo to před 7 lety, kdy vlastně ten internet a YouTube a tyhle ty věci tam ještě moc těch videí nebylo, bylo to na úplném začátku, takže vlastně rešerše všech těch informací byla o hodně složitější. A teď samozřejmě, jak ty informace a i ty trenéři jsou dostupnější, že jo, teď no, tady už hrajou nějaký kvalitnice, tak samozřejmě i ty trenéři jsou k tobě nějakým způsobem disponibilní a otevření. Jak bys v momentální době popsal moderního záložníka krajního? Jak by měl vypadat, jak by se měl chovat? Asi vemu stručně, měl by být určitě rychlej, měl by velice dobře pracovat balónem a hlavně vyhledávat situace jeden na jedno, protože tam vlastně na krajích to hřiště, prostě bez toho, aniž bys dneska v moderním fotbale přešel hráče jeden na jedno, tak je těžký, aby se obstál v tomhle tomu dospělém fotbalem, protože ty týmy jsou strašně, strašně takticky už dobře připravený a dostat se prostě kombinací, řekněme takovou nějakou normální kombinací přes tým nebo do obrny je hodně složitý, takže potom máš tyhle ty hráče, diferenciální hráče, který dokážou udělat tu kličku a tím vlastně se ti otevře mnohem větší prostor a pak už máš větší prostor do nějaký kombinace a říkám jako jeden na jedno asi to možná je ten jeden z nejdůležitějších aspektů, co my Češi musíme vyhledávat a na čem my bychom měli pracovat. Já tam vidím hodně velký problém poslední dobou. Jak ty sám se tady v těch situacích cítíš? Vyhledáváš je teda? Situace jde na jedno, vychutnáváš si to?
Ale když máš den a když víš, že se ti fakt daří, lepí ti to prostě, tak že jo, tak pomalu každý se cítí jak Neymar. Když dáš třeba dva góly, už jsi v nějaký 60. minutě, tak už prostě hledáš všechno. Ale tam je to vlastně o té personalitě a o té osobnosti ukázat tyhle ty věci, i když se prohrává nebo hraješ s těma lepšíma týmama. No a ono potom, když ješ jeden na jednoho a ztratíš ten balon někde na půlce nebo ve středu hřiště a hraješ proti těm nejlepším týmům, tak ztráta míče znamená jako break a buď je to gól, anebo je to velká šance. Jo. Takže tam se přesně vidí ta kvalita a ta personalita toho hráče. A nebudu říkat, jako, že nikdy jsem se jako neschovával za hráčem a vždycky jsem vyhledal tyhle situace. Tím jsi mi trošku nahrál, nebo protože celkově, když vyhledáváš teda situace jde na jedno, tak prostě je tam potřeba to sebevědomí, o kterém jsme se tady bavili předtím. U nás v Česku to spíš právě, když jsi mluvil o tom, že jde někdo do takové situace, ztratí ten balón, tak vypadá to většinou tak, že dalších 10 lidí na to jednoho řve a po druhý už se o to nepokusí. A když náhodou jo, tak už třeba druhý zápas nehraje a podobně. Jak je tomu zahraničí? Protože připadá mi to, že když se tohle stane. Teď budeme brát jako ty velký fotbalisty, když tohle udělá Neymar, jemu se to nepovede pětkrát za sebou a stejně to zkusí. A připadá mi, že nějakým způsobem to, se to od něj jako očekává, že prostě, že to pětkrát se zkazí, ale potom mu to jednou vyjde. Jak to vnímáš ty? 100% se tady nebudu úplně srovnávat s Neymarem, to asi určitě ne, ale přesně to, co říkáš ty, tam je problém ten, že když se to tomu člověku jednou nepovede, tak dobrý, trenér to třeba přejde, ale potom, jak to ztratí po druhý, po třetí, tak ten trenér už je na straně, už ti nadává, potom už ti nadává celý tým a už potom ty sám už si nevěříš jo, na tyhle ty situace. A tam je právě tam právě ten hráč ukáže tu sílu a ten charakter, jestli opravdu on je mentálně tak vyspělej, že stejně i když to dvakrát, třikrát ztratí, že prostě do toho jde po čtvrtý, po pátý a ten zápas chce rozhodnout. A jak už jsem říkal, prostě to, že dáš nějakou přihrávku na 10 metrů dozadu, někde někam do strany, kde to je absolutně lehký, ale potom jsou ty hráči, který prostě dokážou tu přihrávku dát přes 30 metrů nebo udělat nějakou nadstavbu, tak tam se vidí ta kvalita. A samozřejmě, pokud dáš 10 přihrávek dozadu, tak nevím, 9, 10 jich neskazíš, nebo možná jednu skazíš. Ale když jich dáš 10 dopředu, tak jich 8, 9 skazíš a možná 1, 2 vyjde. Ale když vyjde, tak je to šance a nebo je to gol. To sleduješ na svým vlastně na svým protihráči, tím pádem teda vesměs Bekovi. Sleduješ, ať už třeba před samotným zápasem nebo v průběhu toho zápase, že se nějakým způsobem oťukává, že jako jo, tyjo, na pravou stranu je horší, je to levák, takže jdu na jeho slabší stranu a podobně? Vlastně já už vlastně znám tak všechny ty beky, vlastně, co tady hrajou v Itálii a vždycky vím, kdo proti mě nastupuje a vím, kde má třeba svoje slabiny, takže jestli vím, že třeba on skvěle dostupuje do těla, tak udělám třeba naznačení, že si jdu pro balón a naopak jdu mu za záda, abych právě nepřebíral ten balón a když vím, že je prostě dobrý v tom atakování toho hráče, tak se mu snažím jít za zády. A naopak, když je třeba dobrý uchytá tyhle ty náběhy, tak si třeba hledám prostor ve středu hřiště, nebo abych ten balon přebral a případně potom obešel jeden na jedno, takže určitě ta příprava tam nějaká je a je na každý zápas. Řekl bys o sobě, že seš takový, protože krajní záložníky nějakým způsobem rozdělují na dva typy. Jedni jsou ty, kteří vidí pouze tu lineu, prostě mají klapky, že jo, a jenom běhají. A pak jsou ty druhý, kteří si je to táhne víc do toho středu, víc si chodí pro ten balón a hledají si ten prostor mezi třeba čtyřmi jako protihráči. Jaký seš ty? Záleží vždycky na situaci, když vím, že třeba těch balónů moc do kraje nedostanu a vím, že tam jsem tak jako trochu odříznutý, tak si jdu vyhledávat balón do středu hřiště, kdy vím, že třeba z toho můžu něco udělat. A třeba když vím, že třeba čtyřikrát mi to vyšlo na té lajně, tak zůstávám na lajně a počkám, až mi ten balon přijde a ten hráč to pochopí, jestli po 20, po 30 minutách vám ten balon přijde, anebo ne. Takže vždycky záleží na stavu toho zápasu, odvíjí se to od výsledku, že jo? Když třeba ten tým útočí, tak ten oponent je zatažený, takže toho víc prostu je spíš ve středu hřiště, než na těch lajnách, kde mi to dobře zavírají. Záleží na strašně moc aspektech. Jedna taková finální otázka. Co se týká zakončení, protože přece jenom krajní záložník by měl sem tam dávat nějaký góly. Vždycky se říká, že by měl zavírat že jo, tu zadní tyč, kde padá vesměs nejvíc těch gólů a jako kolikrát se vlastně, jako víme to oba, že je to docela daleko k té zadní tyči, takže ne kolikrát se tam doběhne, ale... Nechce se ti.
Ale odkud se ti zakončuje nejlíp? Kde si tu pozici hledáš? Navádíš do středu, střílíš na zadní a podobně? No tak když hraju zprava, tak si to navádím do středu, že jo, a pár gólů už jsem vlastně dal, takhle třeba gól v derby, že jo, proti Janomu, tak jsem si to krásně navedl do středu a na zadní tyč jsem to tam poslal. A tak jak jsi říkal ty, nejvíc gólů padá na té zadní tyči a tam jde o to, jestli ten hráč je línej anebo není línej, že jo, prostě nechce se ti tam, protože opravdu jakoby, je to tam prostě 40 metrů sprintem a buď to vyjde nebo ne. Ale prostě když tam chodíš každý zápas a každou situaci, tak pár těch gólů dáš, protože někdy je tam nějaká odražená střela nebo někdy to proletí na zadní tyči a pokud tam prostě nasprintuješ, to je tam ve správný čas, tak ten gól dáš v podstatě do prázdné brány. A i takových pár gólů jsem nějakých dal. Potom jsou góly, které jsem dal ze středu hřiště, je to mě takový variabilní. A já jenom nenastupu na krajní pozici, že já nastupu někdy i ve středu hřiště, takže tam je to rozdílný. Zůstaňme zatím u toho krajního krajního záložníka. Každopádně měl bys ještě něco na závěr třeba, co bys chtěl sdělit, nějaký tipy právě na ten krajní post té zálohy, na co by třeba, co by měli ať už ty hráči zlepšovat, na co by si měli dávat pozor a co se u takových hráčů třeba cení, ať už je to pracovitost třeba nejenom směrem dopředu, ale vlastně je to taková spojka mezi obranou a zálohou, tak ale že se cení i ta práce dozadu nebo něco podobného. No přesně tak, tak my máme třeba trenéra, který hodně lpí vlastně na té defenzivní části, takže my vlastně hrajeme ve systému 4-4-2 a vlastně kolikrát i proti týmům já musím zavírat jejich krajního útočníka, protože ten back se třeba stáhne s útočníkem a ty úkoly jsou takovýhle, takže určitě tam být dobře fyzicky připravený, aby opravdu ten hráč zvládnul minimálně 70-80 minut. Teď už s těma pětima střídáníma už je to taky jiný, že vlastně člověk ví, že nebude hrát celý zápas z 90%, takže dá prostě všechno těch 70-80%. Ono se to paradoxně může vyplatit, jo, protože co je lepší, buď se šetřit celých 90 minut, anebo prostě naplno nějakých 70 minut a potom říct, ale já už nemůžu, nebo prostě už ty nohy nejdou tak, jak by měly. Ale mnohem víc jakoby práce odvede, když jede na 100%, jo. A když tu kondičku máte skvělou, tak když se podíváme třeba, že jo, na Coufala nebo Kadeřábka, tyhle ty hráči, kteří mají tu kondičku fantastickou a lítají tam po léně nahoru dolů, tak z toho potom těžíte, ten hráč proti vám je strašně unavený a když vy vycítíte tu únavu, tak to je přesně ten moment, kdy vy víte, tak teď zaberu a vím, že tady můžu udělat nějakou dobrou situaci, když ten hráč vycítí, tak ten zápas je vyhraný, když to je takový nepsaný pravidlo.